Tak jo, no. A nemáš zač. Ježíš, že za mnou jede zase ten nějaký... Už zemřel konečně. Nezemřel. Kde seš? Ty jedeš na vrch? No. Já nechceš tam počkat, já za tebou doběhnu. Já už jsem u těch policistů, kámo. Však jo, však tam počkej. Však Já, tam nikdo nemůžu, nejde. já nemůžu počkat. Ty ses tam teď zaseknul. Ne, já teď jdu. Pěšky. Tak to si děláš ze mě srandu. Ne, já jsem spadl. Speed limit 10, kámo, to se hodně budem pomalu po... Jedu, auto. Počkej, auto. Kámo, to je tak dlouhá trasa. Tak mezi tím jdeme pro výš... Ne, já jedu furt, já jedu 6... Jede z 10 km hodině furt. 8 už. 8. Jo, tak já bych dal 11 už. Tak já taky, já ji dávám. Teď vybuchne auto a málem do mě najel týpeček, jo. No. Tak ještě teď vidím. Hej, ale dost! Mě zabil nějaký blbeček. Aha, no jasně, já se dostávám někam, kámo, no, když zemřu, tak to bude utrpení. Až zemřeš, tak řekni. Jo, jasně. Teď já jsem to dodělal. Jdo. No, co to je? Kámo, tady jsem to málem neobrzdil. Já jdu sem týpečku. Je tady nějaký týpeček a já pojedu s ním. To se může, ne? Ale už může jet rychleji než 10 kodů. A ty zatím vymyslí aspoň jeden ten No, vtip. no. Ček, já jsem ještě nespadnul, však si říkal, že mě to odpustíš. No, ale jeden ti neodpustím, aspoň jeden řekne. OK, tak jo. Však ty jich věděl vždycky ve škole. Však jo, ale teď, kámo, když já to mám vědět, tak to nevím, ale když to nemusím vědět, tak to vím. Když to potřebuješ vědět, tak to nevíš. Jo, Dobře, tak no. přesně. Jak jsem prdeli. Kámo, já už to budu muset dát pro starší, kámo. Já jsem to dal. Yes. Já to budu muset asi vycenzurovat. Být ticho a budu to muset asi vycenzurovat i z prostý slova. Já jsem neřekl žádný zprostý slova, ne? Řekl jsi. Mluvíš prostě. Se nesmí. Je zakázané. Kolik slov jsem řekl? No jedno, ale je to prostý, já to. Bo víš co, já to dám pro Tak to vyšší. jedno, Já to dám pro vyšší já to budu určit pro vyšší ročník a je to hotový. Tak to nech, a prosím tě, jak v každém videu máš jako jedno zprostý slovo. To je pravda. Jedno jediný. Něco tady nechal autíčko, takový to fialový, co si musíš koupit za robuci. Aha, mě to nechce pustit a ono tady je a já ho nemůžu ani odbouchnout, protože ono je do zatáčky. Ne. Umřel jsem. Zemřel? Dobrý den. Plus. Redance. Půjdeš se mu tentokrát, pojď, jedem. Ne, já budu řídit. Tak se nastartuj.
A sedni si rychle, protože tady jsou další typičky. Sedni si dozadu, jedem. Ne, sedni si dopředu, dělej. Já budu řídit, já jsem se dostal ze všech nejdál. Já jsem se taky docela daleko, jenom nesmí jet auto. Hej, pokud to lívnem, tak můžeme rovnou jít toto. Tak můžeme si zahrát něco jiného. No super, jsi se Jdeme nedostala. si zahrát boxing betu. Jdeme si zahrát boxing beta. A jo. OK, ale akorát víš, že já tě rozbombarduju. Jak to jenom půjde. Uvidíme. Uh. On. Počkej. Hraješ to už? Jo, hraju. Já jsem blbý. Hraješ, tak já se zase lívnu a napojím se znovu. Hej, já nevidím svůj No. level. Chvilku počkej, já nedojdu. Hej, come on. Došel. Dává všechny. Já jsem asi ještě. Přidej tam. Koukněte se lidi, jak já tady tohoto rychle zbiju. Před chvilkou jsem došel asi tak 10 minut. Musím zpět. Jsem tady, kde seš? Pajdíš jen tak, jo? Tak já ti jdu pomoct. On se bojí už. No, a já bych řekl, že docela prohráváš. Neprohrál, on tak. No, teď jsem tě zabil. Hele, ale toho, koho jsem chtěl, tak jsem zabil na video. Hej, mě tady asi... Hej, kámo, toto hrát nebudem vlastně. Teď je to speklo. Mě za toto YouTube zdisuje, kámo. Kam ses najednou zmizel? Ne, kámo, mě za to YouTube nebude mít rád. Kde seš? Za násilí mě YouTube nebude mít rád, kámo. Já jsem odešel. Kam? No dol někam, já jsem to lívnul. A jo, já se si zahrajem teda. Mě za to moc YouTube nebude mít rád. Tak pojď, něco najdi. Nejdu to jedno. OK. A to bych asi začal točit od začátku. Co, proč? Furt točíš, ne? No. Tak jestli budeme hrát jinou hru,